teď asi cestu pralesem. Ano, je to statečný dobrodruh. Přeleze kládu neohroženě pomocí maminky a pokračuje dál. Držení za ruce jenom pro holky. Ahoj. No jasně, jdeš pěkně. Tady se bude muset Péďa proklestit křovím. Péďo, pojď se klestit. Neohroženě to proběhneš. To je ono. To můžeš běhat kolem celý den, Paráďo. Děkuju.